Krásný den, jmenuji se Jiří Majkus a v tomhle videu si řekneme, jakým způsobem můžete probudit své vnitřní zdroje, jakým způsobem můžete probudit váš vnitřní potenciál, díky kterému se vám bude lépe dařit. Začněte do svého života přitahovat ty správné příležitosti, ty správné situace, ty správné lidi, ty správné spolupráce a nakonec pro některé z vás i toho správného partnera. Každý z nás dostal od přírody, od života dárek. Tento dárek je v podobě našich vnitřních zdrojů a my se musíme naučit, jak získat přístup k těmto vnitřním zdrojům, jak je probudit a jak je pak s nimi pracovat, aby dlouhodobě nám tyto vnitřní zdroje sloužily na naší životní cestě. Vnitřní zdroje, o kterých se budeme bavit, můžeme rozdělit do 4 základních dimenzí, kategorií oblastí života. Je to fyzická, mentální, emocionální a spirituální. Každá tato oblast v našem životě, každá tato dimenze obsahuje nějaké své vnitřní zdroje. A my, když se naučíme k ním získat přístup, tak se začne probouzet náš právě potenciál, protože ten potenciál, který v sobě máme, všichni cítíme. Každý z vás sobě cítí, že je schopen dělat v životě velké věci. Každý z vás cítí touhu mít skvělý vztah. Každý z vás cítí touhu vydělávat slušné peníze, abyste byli svobodní, abyste mohli dělat ty věci, které chcete, abyste mohli dělat věci, po kterých toužíte. Každý z vás chce mít skvělý vztah s vaší rodinou, s vašimi dětmi. Každý z vás se chce ve svém těle cítit skvěle, vitálně, abyste mít energii, abyste měli pevné zdraví. A každý z vás, věřím, že chce mít nějaké hluboké spojení se sebou, s nějakou vyšší silou, se zdrojem a nechat se vést vnitřním vedením, nějakým božským vnitřním hlasem. A získat přístup k těmto zdrojům není zas tak jako těžké, není to nic složitého. Jedním ze způsobů, jak to dělat, jsou třeba vedené meditace a pak nějaké pravidelné činnosti v tom našem vnějším světě. Vytvořil jsem pro vás právě balíček vedených meditací, který obsahuje 4 vedené meditace, které jsou zaměřené na tyto konkrétní oblasti, na tu fyzickou, emocionální, mentální a spirituální. A jak jsem říkal, když získáme přístup ke všem vnitřním zdrojům, tak začneme překvapovat sami sebe. Začneme si dostávat do své osobní síly. Protože když pracujete se všemi úrovněmi zároveň, tak získáváte právě najednou sílu. Začnete být více vědomí, začnete být více vnímaví, máte energii, jste spojení se sebou, nepopíráte, neignorujete své emoce, vaši mysl používáte správným způsobem a zároveň jste vedení vaším vnitřním hlasem. Poté, jak jsem říkal, začnete do svého života přitahovat všechny ty úžasné věci, protože máte probuzený váš plný potenciál a je to o tom vlastně neustále být v tom procesu rozvíjení plného potenciálu. Pokud jste ještě nevyzkoušeli vedenou meditaci zdarma, která se nazývá setkání se svým ideálním já, tak naleznete tuto meditaci dole ještě pod videem. Že v této meditaci právě se setkáte s touto verzí, která neustále probouzí svůj plný potenciál. Více o této meditaci se dozvíte, když na ten odkaz kliknete, k tomu i úvodní video, ve kterém vysvětluji vlastně, co vás čeká ve vedené meditaci. A tento program, tento balíček 4 vedených meditací, plynule navazuje na tu meditaci setkání s ideálním já. A čekají vás vlastně 4 dny, 4 videa, 4 vedené meditace a 4 vedené meditace. A v každém videu si řekneme něco o té dané oblasti, jak k ní získat přístup, jak můžete pravidelně získávat přístup k jejím vnitřním zdrojům a jak to dělat tak, abyste rozvíjeli tyto dimenze zároveň. Protože pokud se nevěnujeme těmto dimenzím, oblastem, energiím života zároveň a věnujeme se pouze jedné nebo dvou, ty ostatní mají tendenci se uzavírat, pokud je nepoužíváme, upadat. A nám to potom bere sílu. Pokud máte skvěle rozvinutou fyzickou energii, že máte dobrý vztah k vašemu tělu, cítíte se dobře ve svém těle a máte energii, jste zdraví a zároveň třeba díky tomu můžete se lépe koncentrovat, ale nemáte přístup k emocionální energii a ke spirituální, tak vám to bere sílu a nemůžete dělat ty věci, které chcete naplno tak, jak chcete. Protože pokud vám pak emoce brání v tom dělat věci správným způsobem, pokud vám emoce brání spojit se sebou a pak nakonec se svojí vnitřní silou a spojit se svým vnitřním vedením, tak ty kroky, které budete dělat, nebudou mít takovou sílu, nebudou mít takový účinek. Takže pokud získáte přístup ke všem zdrojům, tak je to, jak kdybyste prostě jakoukoliv činnost, kterou budete dělat, tak budete mít nabitou tou energií, které vám dávají ty 4 dimenze, 4 energie. A v každé vedené meditaci na vás čeká i různá cvičení. A i ta vedená meditace, kterou vám dávám zdarma, setkání se svým ideálním já, je sama o sobě dosti transformační. Ale pro ty z vás, kteří chcete
tu svoji práci dát trošku na další level, na další úroveň, tak doporučuji vám zakoupit si ten meditační balíček 4 dimenzí života, protože v každé potom té vedené meditaci na vás čeká specifické cvičení, které se týká té dané oblasti. Takže budete mít k meditacím přístup natrvalo, abyste mohli pravidelně pracovat s těmi 4 dimenzemi života. A ve videích se dozvíte nějaké praktické informace, jak můžete ve vnějším světě získat přístup k těmto vnitřním zdrojům. Co je potřeba dělat i v tom vnějším světě. Takže pokud je to něco, co vás zajímá, jak pracovat se svým plným potenciálem, jak rozvíjet všechny 4 dimenze našeho života zároveň, protože věřím tomu, že jsme se narodili jako vícedimenzionální bytosti, že nemáme žít pouze jedno nebo dvouúrovňový život. A že nemusíme si vybírat mezi tím, jestli se budeme cítit dobře ve svém těle, nebo jestli budeme mít rozvinutou spirituální energii, jestli budeme duchovní, nebo jestli budeme používat naši mysl správným způsobem, budeme se koncentrovat, budeme zdraví optimisté, nebo jestli budeme třeba jako vnímat své emoce. Věřím tomu, že máme mít k těm přístup k těm zdrojům zároveň, že to byly dary od života. A pokud je nevyužíváme, tak prostě nemůžeme využít svůj plný potenciál. A díky tomu, že začnete využívat ty své vnitřní zdroje, oceňovat je a začnete vidět, jak to funguje ve vašem životě, tak vám život nadělí potom ještě mnohem více. Takže pokud je to něco, co by vás zajímalo a chtěli byste vstoupit do tohohle programu, tak dole pod videem naleznete vlastně seznam meditací, které na vás čekají. Je tam i tlačítko získat okamžitý přístup. A objednejte si tyto vedené meditace. Nyní máte možnost získat tyto meditace za zvýhodněnou cenu, je to celkem 490 korun. A dostanete tomu ještě bonus. První bonus jsou ty úvodní videa, které jsou k vedeným meditacím. A druhý bonus je náš webinář, je to záznam z webináře, který jsme dělali s Lucy, který jsme nazvali Když ten správný život přestane být tím pravým. Tento webinář už není veřejně dostupný, je dostupný pouze pro členy našeho programu Master of Life Design a vy ho nyní dostanete zdarma jako bonus k tomuhle balíčku. Takže pokud je to něco, co s vámi rezonuje, pojďte do akce a já se s vámi uvidím v členské sekci u prvního videa a u první vedené meditace.